to začal jsem poměrně pozdě, od nějakých 26 let. De facto 2 roky jsem jezdil si jenom tak prostě po lesích, po nějakých tratích. Pak jsem měl úraz. A mě do tohohle sportu dostal Vladimír Janouš, mladší, kdy mě řekl, abych si to zkusil, jaký to je doopravdy na trati a aspoň abych porovnal svoje síly. Tak nejvyšších úspěchů bylo to, kdy vlastně jsem se dostal vlastně, nebo jsem se umístil v přeboru České republiky na jako mistr České republiky v přeboru v enduru. V okamžiku, kdy vy se dostanete, umístíte v přeboru České republiky do prvních 3 míst, automaticky musíte postoupit do mistrovství České republiky a konec konců teď jste na tomhle závodě. Rozdíl mezi motokrosem a endurem je ten, že u motokrosové motorky nemáte přední světlo, zadní světlo, je jinak nastavený podvozek, ale víceméně opticky ta motorka vypadá úplně stejně a podvozek je takový měkčí, nastavený hlavně na enduro terén, to znamená lesy, louky a občas nějaký skoky. U toho endura je strašně důležitý to, že vy dostanete ráno, dostanete čas, v kolik hodin startujete, a máte jasný daný počet, prostě kolik máte minut na jedno kolo. Když odstartujete, nesmíte jet ani ne moc pomalu, ani ne moc rychle. Musíte jet přesně akorát. V tom jednom kole, konkrétně u tohohle závodu, máte 2 měřené úseky. Máte cross test a enduro test. A většinou u těchto testů musíte jet úplně naplno, co to dá. Cross test je většinou rychlejší a vlastně je to zaměřený, že prostě jsou tam nějaký skoky, ale hlavně je to rychlý. U enduro testu je to o tom, že ten test je techničtější, jsou tam technické pasáže, výjezdy, sjezdy, doprava doleva, kdy vyloženě balancujete s motorkou. Je to úplně jednoduchý, prostě jezdit. Trénovat, jak na tratích, tak i v otevřené přírodě. Tady máte hrozně moc času na rozježdění, než dojedete k první měřené zkoušce. To znamená, vy dojedete na start, přeberete si motorku a odstartujete a třeba máte nějakých 30 km, než dojedete k prvnímu testu měřenýmu a tam možná začíná trošku nervozita, jestli to jako zkazím, neskazím, ale jako nějakou nervozitu extra jakoby nepociťuju. Tak já bych chtěl poděkovat i Jindřichovi Karpiškovi za to, že mě poskytl finanční prostředky, abych tady tenhle sport mohl dělat. Samozřejmě kompletní Miss Praha. Já jsem strašně rád, že Jindřich dal podporu vlastně mému týmu, kdy prostě nám dal nějaké prostředky, aby jsme vůbec mohli uskutečnit nějaké závody, jak v České republice, tak na Slovenské republice. Ještě bych chtěl podotknout, že už se těším, jak Jindřich tady zmiňoval, že na Slovensku mám pocit, že pojede se na Slovensku závody cross country v březnu a Jindřich mě sliboval, že se mnou pojede 7 semifinalistek Miss Praha a samozřejmě na tenhle závod se těším nejenom co se týká toho samotného závodu, ale samozřejmě abych viděl, jaký máme krásný ženský v České republice. No, jakýkoliv sport, který prostě děláte, provozujete, tak musíte to brát i jako zábavu. Nesmíte to brát jako prostě, že bez hlavy do toho bušíte. Samozřejmě je to příjemný, ale když ten sport berete jako zábavu,
tak nejste zklamaný i ze svých nedostatků. Všichni tady ti lidi, co tady jsou, tak to dělají pro radost. Nedělají to jenom proto, že chcou tady něco vyhrávat a něco si dokazovat. Je to samozřejmě příjemný, ale každopádně všichni lidi to tady dělají pro radost. Takže tak. Každopádně je to pěkný sport, je to hezký sport, nedělá ho kde kdo a většinou, jak už jsem zmiňoval, tak to dělají rozumní lidi. Jste všichni Moravy? Správně. Tam. Přesně tak. Kde je rozdíl mezi Čechama a Moravou? 200 kilometrů.